Takže nazdar lidi, zdravím vás a vítám vás u dalšího našlapaného gameplaye a dneska se podíváme na hru, která se jmenuje War Thunder. Takže OK, nebudeme to zdržovat a pustíme se do hry. Takže asi si dneska zvolíme takové fajnové tankové bitvy, i když třeba příště si můžeme rád klidně letecké bitvy, to záleží už fakt čistě, jak se vám to bude líbit. Takže OK, jdeme na tankové bitvy. Let's go to the battle. Mapa se jmenuje Karelia nebo nějak tak. Absolutně nevím, kde co to je Karelia, nebo jestli to je nějaké město, nebo já nevím. Prakticky ty mapy by měly být podle skutečných bitev, ale jestli byla nějaká bitva u nějakého Karelia, nebo já nevím, nějakého Karla, tak to fakt nevím. Ale to je jedno. OK, pustíme se teda do hry. Zeberu si asi na první kolo můj nejlepší tank, což je vlastně Štuk 3, a.k.a. tenhle Tank Destroyer. Taková fajnová nízká plechovka s brutálním pancířem. Takže OK. Zeberu si moji Štuku a jdeme do boje. Co tady bylo? Tady vole se točí, vole, tady nějaký breakdance dělá nebo co. OK, jdeme na to. Jdeme na to, připojím se tady do našeho tankového konvoje. A uvidíme, jak to pošlape. Ale neblokuj, what the fuck, on mě vyřadil do kamena. Takže OK, jak jste si asi povšimli, tak v té mapě jenom jediné Ačko. A spavny jsou asi do kříže, pokud jsem pochopil. Což je velice, velice divné, protože většina map v téhle hře je na Ačko, Bčko, Cčko, ale tady asi evidentně jenom Ačko. Oh, vidím prvního, první target vidím. To je 50 tam. Hezky zazumovat. Pojď ty sráči, za kamenem tam je za kempery, musím asi blíž. Fuck! Já jsem spadl ze skály, vole, do prdele. Oprav to. Shit. Už do nás střílá nějaký, vole, Aus F-ko. Nějaký commander do nás střílá. Tak, ok, ok. Asi 6 nepřítelů je na Ačku zakempených a to jsem úplně sám. Možná pár tanků ještě za mnou je. Uvidíme, jak to půjde. Tak, ok. Jedeme na to. Pojď ty sráči, jeden. What the fuck? A první hit, dámy a pánové. Fakt, dostávám pěknou petelici, dámy a pánové, dostávám pěknou petelici. No tak. Nice, první nepřítel venku. Tady ten proti mě asi Tank Destroyer, předpokládám. Jo, má stejný tank jako mám já. Můj kanon je nahitovaný, pásy mám nahitované. Všecko nahitované, musíme, dámy a pánové, musíme zpátky opravit se, protože musíme tady za kámen zakempit. Fuck! Srát jeden, vole. Škoda, že tenhle tank nemá nějaké třeba nitro nebo takhle. Tak by na to pěkně šláplo, by to frčilo z toho kopce. Tady je taková fajnová stezka. A to půjde, tady to krásně přes ten strom. No, nádhera, dámy a pánové, nádhera. A tady se ještě běhnu tomu stromu. No, já jsem takový drifter, jak z Tokyo Drift ze trojky. Takové Tokyo Drifty tady dělám, vole. Nice. Ačko už bliká. Nice. Naši už to tady hezky dobývají. Tady bombarduje, vole. OK. Takže tady nějaký typek na spavnu asi předpokládám. To bude nějaká botka asi. Jo, to jsou boti asi na spavnu. Nějaké dělostřelecké botky. Tady další botka. Prást. Rast. The fuck? Asi moc daleko jdem. Jo, dostal, vole, jo. Nádherná střela. Čiže dohromady máme 3 killy, jednoho hráče a 2 bodky. O, protitank, shit. Nice, enemy kill assist. Další asistence připsána. Krása. Trošku mám nahitovaný tady vzadu nějaké ty barely, ale OK. On taková kulka tady. U pásu, vole. Tak. Tady nějaký srač. To je myslím, že přímo ten srač, co nás minule zabil, pokud se nepletu. Takže jdeme mu to vrátit sráčovi jednomu. Jej, já jsem ho minul. Pojď ty sráči jeden. Kam ho hitneme? Target on damaged. Nevím, kam ho hitnout. Musím najít nějaké slabé místo. Sráč jeden. A má celkem dobrý pancíř asi typu. Protože
prakticky neměl ani jedno odkryté místo, které by blikalo zeleně. Ty sráč. Jej! O, tady. O, konečně. To půjde. Fak, hoří mi auto, uhas to, ty kreténe. Kros to hasičákem, bo to chcípnem. Tam je ten protitank. Shit. Tak co, wait. Ne, opravuje to. Dámy, panové, jsme asi v prdeli, protože... Fuck. Pojď. Tak, zelený křížek. Nice, konec zapy. Takže OK lidi, pokud se ti to líbilo, tak určitě dej like, subscribe a tak dále a těším se na tebe u dalšího nějakého mého gameplay, takže čau.